Děkuji za slovo. Než se pustím ke spojenectví práce a solidarity, tak jednak chci poděkovat za pozvání, a to jednak jak politicky, tak teritoriálně, že na to tady má ráda, protože o tuď, z Frýdku místku. A druhá věc, kraťonka, úplně na začátek chci říct, že mě a nás i lidi ve Spasu potěšili nakonec velmi teď první přímé volby prezidenta republiky. Měli jsme velký strach, říkali jsme si po té úplné počáteční fázi, že ta přímá demokracie ve chvíli, když média jsou z velké části v soukromých rukách, že to bude průšvih, ale pak se nakonec ukázalo, že to, jak lidi začali si povídat mezi sebou, a to souvisí s tím, o čem povídal Vojtěch Filip, takže to je docela, docela dobrý. Po dlouhý době, v podstatě po 20 letech, si lidi začali velmi intenzitně povídat, takže my v Čechách říkáme, že na tou českou kotlinkou se zvedly mlhy a najednou jsou krásně vidět struktury, v podstatě třídní, ta třídní struktura, která tam je že se to začínají uvědomovat i lidé. Ne všichni, protože ten tlak těch médií je velký, ale začínají. Tak a teď k tomu spojenectví práce a solidarity. To je, to je taková zvláštní struktura, v podstatě hovoříme o platformě. Platforma, která, platforma společenských sil, která, se postavila proti té hrozné politice, arrogantní a sociální vlády, která vznikla po parlamentních volbách v roce 2010. To určitě víte. Byla konference Levicové jednoty, tam to zaznělo, otevře, tehdy se to vlastně spustilo, iniciovalo, ten formálně ten impuls vzešel z komunistické strany Čecha Moravy, za což, za což děkuji. Ale je třeba si uvědomit, že vlastně ten proces, byl daleko složitější, že vlastně celé to začalo vznikat na problémech, které vznikly, nebo na těch omezeních politických, které vznikaly už tím selháním radikálně levicových elit na přelomu těch let 92-93 v souvislosti s rozpadem z Československa, potom tím bohumínským usnesením, které do dneška stále existuje. A toto Teoreticky mohlo způsobit, že už některé věci by vznikly v roce 2006. Ale tehdy zelení a ledovci raději vymídali nedemokratické komunisty a sociální demokraté opakovali tu svoji mantru o jejich nulovém kolečním potenciálu. Takže naším úkolem bylo vytvořit platformu, na které se bude schopno cítit svobodně a plnoprávně co největší množství politických a společenských subjektů abychom spolu e, zača začali komunikovat, mluvit, hledali společnou řeč. A bylo jasné tehdy na začátku, že bude záviset i na zdánlivě nepodstatných otázkách, právě způsobu komunikace, e, obecně organizace činnosti takové platformy, že bude třeba zapojit i dosud politicky neorganizované levicově smýšlející lidi. E, když se dneska podívám zpátky, e, za ty dva roky, tak si myslím, že jsme skutečně ušli docela veliký kus cesty. A že to samozřejmě jde paralelně s tím vývojem těch společenských, společenských vztahů. Obecně to je jasné a že to tomu napomáhá. Ale v zásadě se dá říct, že vlastně ta společná řeč byla nalezena a že se postupně rozrůstáme. Asi každý z vás, nebo většina z vás, co čtete halo noviny, tak ty základní dokumenty Spojenectví práce a Solidarity budete znát, bude, určitě budete znát tu počáteční výzvu, i ty naše základní, základní dokumenty a je zbytečné se tomu věnovat. Spíš budu se snažit být kratší a budu moc rád, když sami přijdete potom s nějakými otázkami. Já jenom připomenu, že my jsme se dohodli, že ty dvě základní klíčové hodnoty, které jsme nakonec dali i do názvu Spojenectví práce a solidarity, tak to, na těch jsme se v podstatě dohromady shodli, že to, že to patří mezi ty nejzákladnější klíčové levicové hodnoty. Čili jenom připomínám, naším záměrem nebylo vytvořit nějakou strukturu, která by sjednocovala organizačně a ideově, ale vytvořit ten diskusní a hlavně taky akční prostor protože co jiného způsobí, že lidé mezi sebou nacházejí společnou řeč, než to, že spolu něco dělají. To už je stará známá pravda. Říkali jsme si také, že spas by neměl jenom kritizovat, že by měl přicházet i s pozitivními návrhy, s takovým nějakým, řekněme, minimálním programem levice, že bychom měli fungovat na konsenzuálním principu, že by neměl být někdo, kdo řekne tak a teď prostě to bude tak a ty ostatní třeba by mohli teoreticky hlasovat proti, ale to nechceme. Čili snažíme se, aby v podstatě všechny kroky, kterým, pro které se společně rozhodneme, abychom byli všichni pro, anebo maximálně, aby lidé řekli, hele, tak není to tak pro nás důležité, my se k té věci nebudeme vyjadřovat a akceptujeme to. Spas dneska jako platforma nemáme tedy vlastně členy, No. Nemáme členy, říkáme, že jsme spojenci a ne členové, jsou tam politické strany, KSČM, SDS, je tam částečně malinko ČSSD tím, že součástí té struktury je Evropská levicová platforma. A navíc v tuto chvíli součástí je i nová antikapitalistická levice, která alespoň ještě před půl rokem přemýšlel o tom, že by se mohla stát politickou stranou, ale myslím si, že je to mezi tím přešlo. Druhou významnou součástí struktury jsou odbory, protože odbory to je něco, bez čeho si dokážeme představit komunikaci, která by měla vést udržení sociálního státu a všem těm zásadním levicovým otázkám, které jsou pro nás klíčové. Součástí nebo jedním z těch spojenců tím pádem je také odborové sdružení Čech, Moravy a Slezska, což jsme považovali za velmi důležitou okolnost. A potom ta další, existuje samozřejmě i další spolupráce s odbory, s Českomoravskou konfederací, i s ASEM, ale to už je, abych tak řekl, Jenom taková zcela pragmatická záležitost, i když spolu velmi komunikujeme a působíme na jejich půdě a naše vztahy jsou velmi dobré, ale oni se distancují. Ne, ne, to jsem neřekl dobře. Oni explicitně neříkají, že my těmi spojenci byli, tak to povím. Ale ta situace, a k tomu se ještě dostaneme, se postupně příznivě mění. Potom existují struktury, které, kterým já říkám, že jsou to v podstatě kvazi odborové struktury, jako třeba Združení nájemníků nebo Rada seniorů, čili organizace, které mají skutečně celospolečenský, celostátní dosah a to považujeme za významné rovněž. No a potom jsou to ty standardní iniciativy, které nemají své IČO, nebo daňová přiznání, jako je třeba alternativa z dola, nebo nezákladná, což byla struktura, která byla docela důležitá ve chvíli, kdy jsme potřebovali zbavit tuto společnost iluzí, že by snad nějaká americká základna v Čechách byla k něčemu dobrá. No, a potom existují další skupinky, třeba klub společenských věd nebo levicové kluby žen, které skutečně do toho dali celé své srdce a spoustu sil. Duha United, Združení zastánců dětských práv, Akorn, poslední dobou se k nám přihlásili národní listy, taková skupina lidí a část vlastně národních socialistů. Teď to zvažuje Masarykova dělnická akademie, jo, pardon, už jenom Masarykova demokratická akademie. Čili znova říkám, spas není politická strana, nesnaží se být politických stranou, spíš bych řekl, že je něčím jako takovou lidovou frontou nebo národní frontou v tom obecném slova smyslu. Já bych řekl, že teď jsme v situaci, že až se sklidní situace po prezidentských volbách, tak potom přijde pro ČSSD zatěžkávací okamžik, bude mít v březnu svůj sjezd. A řekl bych, že v Dubnu asi bude dobře, abychom se zamýšleli nejpozději nad podstatě dalšími perspektivami a zvážili všechny možnosti, které má spojenectví práce a solidarity před sebou. Ty odbory, a k těm se znovu vrátím, ta spolupráce s těmi odbory probíhala doteď Říkám jednak pragmaticky, že skutečně jsme dostali tu možnost komunikovat bezprostředně s odborníky odborové centrály, dostali jsme možnost využívat prostory, částečně tam platíme, na tom se symetricky dělíme, Každá z těch, každý z těch spojenců vždycky něco malinko zaplatí, ale pravda je ta, že ty odbory, abych tak řekl, nepřímo přispívají i k rozvoji, k rozvoji, rozvoji spojenecí práce a solidarity. A ta oficiální spolupráce s nimi probíhá ne na úrovni spasu, ale ještě jako by Že to zase budete vědět, existuje struktura, která se vytvořila v loňském roce, tuším v Dubnu, ta se Stop vládě, kdy kolem odborů se vyskyt, nebo odbory se domluvily s celou řadou řekněme, iniciativ a dalších společenských organizací, jedním z nich i se spasem, potom určitě budete vědět třeba o, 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 o ProAltu a tahle ta struktura je ta struktura, která oficiálně je tou strukturou, na které vlastně se realizují určité představy odborů. Kdybych se podíval na aktivity Spojenectví práce a Solidarity, tak tam je to tak, existuje koordinační rada, ta se schází jednou za měsíc, my mě tři mluvčí, se scházíme častěji, využíváme teda, přiznám se, taky internetová média, takže spolu strávíme docela spoustu času na Skypeu a e, psaním mailů. A telefonama je to docela z tohoto hlediska e, náročná záležitost časově, Určitě víte, že se pořádají odborné semináře, tím se snažíme naplnit to, že jednak je to možnost k hledání společného jazyka, k hledání v podstatě nějaké společné vize, společné perspektivy. A tyhle ty semináře probíhají právě v domě odborových svazů nebo i okrajově v některých dalších místech. Vzpomenete si určitě na to, že byla petice Chceme nové volby, protože demise vlády nic neřeší to je něco, na čem jste podívala nejenom KSČM, ale skutečně i o ty ostatní, byť třeba jenom malé iniciativy, tak poctivě sbírali podpisy a znovu říkám, ta společná aktivita, to je to nejpodstatnější. Máme webové stránky, určitě jste na ně narazili, i pomlčka spás. Existují, kdo, kdo má přístup na Facebook, tak tam najdete diskusní fórum. Čili existuje možnost v podstatě velice intenzivně se tam diskutuje s nejrůznějšími názorovými proudy ve společnosti. A skutečně to, je, to jsou věci, které způsobují, že existují už nejenom organizace. Ale i jednotlivci, kteří jsou třeba daleko v prostoru v nějaké malé vesnici, který začínají se ptát, jestli je nějakým způsobem možný se podílet na činnosti spojenectví práce a solidarity. Takže to si myslím, že je podstatné. Chtěl bych na tomto místě poděkovat halonovinám, které se způsobem větším než malým rozhodně podílejí na tom, že společnost se o činnosti spojenectví práce a solidarity dovídá, protože ty další zdroje jsou minimální. Parlamentní list, v podstatě webový, parlamentní listy a britské listy. Všechno ostatní média o nás mlčí. Z hlediska akcí venkovních, abych tak řekl, to znamená, kdy skutečně jsme na náměstích, tak těch akcí, když se podívám zpátky, tak jich bylo asi pět. Já si myslím, že tou nejzajímavější a svým způsobem průlomovou byl happening, který jsme dělali v roce 2011, 17. listopadu, který měl název Pohřeb iluzí a šancí roku 18, teda 1989 kdy skutečně se nám podařilo, a to se potom projevovalo ještě několik dalších měsíců, protože lidé na to reagovali, e, otevřít diskusy na téma, co všechno z těch představ z toho roku 1989 se splnilo a co ne, a co zůstalo v podstatě pokryto nějakými velkými vrstvami lží, o kterých tady Vojtěch Filip mluvil. E, tak potom jedna z takových zajímavých akcí, zase církevní restituce, taky tady byly zmíněny, stop daru církvím, to byla akce, kdy jsme se sešli v Praze na Klárově, pochod proti fašismu, který jsme uskutečnili teď 17. listopadu 2012 a připojili jsme se jako prout radikální levice komunistů k tomu hlavnímu schromáždění, které bylo na Václavské náměstí. Tak. Čili jak říkám, toto všechno jsou věci, které způsobí, že jsme schopni najít společnou řeč a tím pádem jsme schopni i přijít se společnými výzvami nebo se společnými stanovisky. Já jsem si jsem sem vzal, ale nechci zdržovat. Jedno z nich bylo třeba, se za nás nemluví. A to byl náš důrazný protest proti nátlakovým akcím hrsky studentů některých středních škol. Prostě cítili jsme potřebu samozřejmě podpořit Vítězslavu Baborovou. Jedna věc. Nebo... Nebo ve chvíli, když bylo jasné, jak dopadlo první kolo prezidentské volby, přijali jsme zase stanovisko, kde jsme jasně řekli, že si nepřejeme, aby se prezidentem stal Karel Schwarzenberg, který je nedílnou součástí vrcholně neoblíbené arrogantní a sociální nadčasové vlády a který osobně jednak podpořil nezávislost mafiánského státu Kosovo. Angažoval se za americký rada v Brdech, podporoval okamžité zavedení školného a politické kryje aktivity ministra financí Kalouska. Takže to bylo pro nás naprosto nepřijatelné a celé to naše stanovisko v podstatě směřovalo k tomu, že říkáme, jediným možným kandidátem je Miloš Zeman Volte. A, a tím v podstatě se blížím k závěru. Ještě jedno bylo zajímavé stanovisko, které jsme přijali. A to bylo ve chvíli, když mezi tím prvním a druhým kolem došlo k situaci, že na straně sociální demokracie. Která mimochodem selhala úplně na počátku toho prezidentského klání, protože ona to byla, který řekl, my tady máme svého kandidáta, pojďte nám ho podpořit. Jo. Tak najednou bylo vidět, že jsou je část sil uvnitř sociální demokracie, které nesouhlasí s kandidaturou Miloše Zemana. Bylo to něco, čemu my říkáme kavárenská levice, na tom jsme se taky shodli. Část mladých, no, jsou tam i někteří, jako třeba Špidla. A bohužel i ten kandidát, pro kterého řada z nás hlasovala předtím, tak ti se v podstatě rozhodli postavit se, postavit se proti. A bylo zapotřebí za této situace jednak minimálně podpořit odbory. Takže jsme jednali s vedením odborů a tou vnitřní komunikací. Jsme přijali takové zajímavé usnesení pozici, v podstatě, jak jsme říkali, všechny naše aktivity, které jsme tady udělali během posledních dvou let proti té pravicové vládě. Ve chvíli, když někdo bude hlasovat Kalouska, pro Boha, jak si to vyjádří, jak se to smíří, jak se smíří sám se sebou. Dva roky boju proti něčemu a teď to mám podpořit, to není možné. Takže to byla věc, která si myslím, že byla docela klíčová. A teď úplně na závěr. Čili myslím si, že. V těch letech 2011-2012 komunistická radikální levice e, skutečně ukázala, že stojí o spolupráci širší levice bez nějakékoliv snahy o hegemonii. Tohle je něco, co nastalo a co skutečně ta levice v tuto chvíli vnímá. E, diskutují nejenom představitelé spojenců. Jo, na těch akcích s námi diskutuje spousta dalších lidí a nebo přestávají se bát, to je důležité. Řeší se tématika, která přesahuje bezprostřední potřebu té komunistické radikální levice. Jo? To znamená, v podstatě to bohumínské usnesení se v tuto chvíli stává směšným i členům sociální demokracie. Ekonomicky prakticky žádné velké výdaje nebyly se spojenectvím práce a solidarity spojeny. V tuto, do této chvíle jsme to docela rozumným způsobem převzali na sebe jednotliví spojenci, takže v podstatě to nic nestálo. Myslíme si, a to už jsem tady říkal, že ty společné aktivity spojence zbližují, což na tom příkladu té prezidentské volby krásně vidět. Takže v tuto chvíli ten náš hovor je takový, že si rozumíme a že v podstatě začínáme mluvit jedním jazykem. A slabinou je regionální spolupráce, v podstatě rozšířit činnost spojenectví práce a solidarity e, mimo Prahu. A to je něco, já vím, v Ostravě existují jisté aktivity. Podobně nechci to, jak to říct, paušalizovat, že neexistuje. Existují aktivity v Jihlavě, ještě asi na dvou místech. Ale zdá se nám, že to není dostatečné a že by to mělo být něco, co by mělo být, být v centru našeho společného zájmu v tom nejbližším období. Takže děkuji za pozornost a budu prosit o dotazy rád je zodpovím. Díky.